Ešte raz vznikne takáto situácia, kedy príde na Slovensko podobný europoslanec ako pán Zdechovský a bude robiť túto špinavú opozičnú robotu ako nájemný vrah, tak jednoducho ho požiadame, aby opustil území Slovenské republiky. Pan premiér Fico by měl změnit svého lékaře a měl by změnit prášky. Já na Slovensku se v současné době nenacházím. Byl jsem tam pouze na kontrolní misi. Ta kontrolní mise byla dopředu domluvená a možná kdyby nezačali s tou hysterickou reakcí vládní koalice, tak nikdo o té návštěvě dneska neví. Ale tím, jakým způsobem se bojí kontrolní mise a ta mise ukázala, že tam šlo o systematické podvody, tak Robert Fico musí hystericky reagovat jako nějaká ženská, která se bojí toho, že bude prozrazena její nevěra jejímu muži a snaží se vyvolat teďka nějaký konflikt, který neexistuje.